Čau lidi, máme tu kopeček krásnej, to je on, takže ho jdem slidenout. Do prdele! No tak to by byl kopeček, no. A počkej, on to bude slidovat i ten tak. Kámo, hej, tak tady je to úplně magořina. Kámo, tady to klouže jak prase. Kámo, to je celý let prostě. Koukej, tak se klouží, vole. Do prdele. No. A to by bylo tak nějak. Ty vole. Hej, to se klouže jak prase. Furt tady dáme to za 10 lajků potok, protože jste mi na minulém videu nedali těch 25, tak na tomhle videu musí být 10 lajků a skáču potok. Jo, takže tak. A mě to klouže, ty vole. Takže já se s váma asi loučím, jo. A uvidíme se odpoledne.